Zdravím všechny lajky a dislajky. Já jsem Dislikeman a vítám vás u mého dalšího videa. Tohle je hra Pixel Gun 3D. Já jsem si vzal tenhle skin. A všechno vám tady ukážu, jaký si můžete brát skiny. Co všechno. Zbraň. Kurva, peníze. No, ale to jsou dobrý. Jsem si nastavil skin na zombika, protože mně se líbí ty jeho zuby. Tady si dáte armory, když chcete jiný skin. A tady máte všechno, vidíte. Já mám třeba tohleto. Počkej, můžeme si to přeměnit. Wow. AK-47. Teď nevím, co je lepší. No tak já si vezmu radši do pušku. Vemem si... Ne? Kladivo. Předpokládám, že bychom si vzali... Já bych chtěl ten Lukašíp. Ten je taky dobrý. Máme boty. Ne, nemáme. Pláštěnku. Nějakou. Nemáme, máme aspoň nějaký brýle. Že by zombík vyslal. Jaj! Máme nějakou zadarmo. Sluchatka. Ach jo. To je strašně ujetý na toho zombíka. Všechno je to ujetý. Takže my si dáme Battle Nov. My tady máme otevřený nějaký tyhle ty. Můžeme si dát týmy, deathmatch, nějaký cop survival, ale mně se líbí tato mapa. Tohle je Five Nights at Freddy. Nebo na vlajky, nějaký detail games, tohle už nevím, co je. Tak my si zkusíme ten Freddy. Já jsem to hrál jednou a není to jako moc udělaný. Je to, nevím, jestli to je jednička nebo dvojka. A podle mě asi dvojka. A je tam přidaný jeden panáček. V tomhletom. Nevím, co tam dělá krokodýl. Vidíte, já jsem se pojmenoval takhle. Tak. Jdeme na to. Vidíte, tady je bunny. Tady vidíte nějaký krokodýlek. Podle mě je tam strašný blbý míření. Tady máme plamenomítek. Tady jsou nějaký ty kamery. Jinak tady máme přebíjení. Tady máme hodit granátem. Přebijem si. Oho, to je epický. A jsme v týmu. Vidíte, Foxy? To já jsem ani nesestřelil ani jednoho zombika. To jsem... Ježiši! Ne, to kdo je? Asi Čika, ne? Balloon Boy. No, co je tuhle tu? Já myslím, že... Ježiši. Tak pojď. Takhle zhebni. Já ti tady nebudu pomáhat, abys... To kdo je? A co mi udělá? Ježiši. Já jsem selek. Ta Čika vypadá nějak... A co ty mi uděláš? Já? Ježiši! Pane bože, uhni! Žer se. Prsk! Ty vole, zhebni. No konečně. What? Ty vole. Zhebni. Vidíš? Ježiši! To kdo je? Freddy, podle...
Aha, tak já jsem zemřel. A tu je nějaký let's play. Co to kdo natáčet let's play? Ale pak. Ten Balloon Boy mě v této nejvíc repe, on běhá strašně rychle. Co děláš teď? Co děláš? Ona mě tady zapaluje plamenometem. Ty vole. Běž s tím někam. Kde ona ho zabíjí 2 hodiny. Koukneme se na kamery. Ty nefungujou. Kurva. 5, 4, 3, 2, 1. Bum. Vyhrál jsem něco. Wow, jsem druhý. Tak za to stojí, ne? Příprava, ne, tak nic není. Victory. Hezky. Ne, počkej, jo, proč jsem tady? Když mám 0. Hezky jsem si střel. Tak. Tohle bychom měli. To kdo je? Ale já fakt nevím, kdo to je jako. To kdo je, to. Tak jdeme. A co ty na mě čumíš? Nemůžu chtíčky. Skoro. Kde se zastavíme? Tady? Počkej, jaký to jsou? Čau! Počkej, tady nepřidali adresu. Jaký jsou klučičí, jaký jsou holčičí. Přebijem si. Je žlutý. 2. Tak. Ale počkej, já jsem někde jinde. What the fuck? Jsme se přemístili asi do jiné mapy, nebo co? Ne, ale fakt, my jsme někde jinde. Jsme se přemístili do jiné mapy? Ne, počkej, nepřemístili. A kde jsou všichni? Neříkejte mi, že tady jsem sám. Já nejsem. Mám málo života. Musím hodně utéct. Kurva! Kde jsme tady? Lukáš. Tak počkej, já napíšu do chatu něco. Já umím psát. Bez háčku, to je jedno. To vypadá nějak divně. Jde to přiblížit, ne. A hlavně, že tady je kamera. Počkej, schválně. Bum, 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 bum. Bum, bum, bum. A co ty? Možná to můžu takhle. Ale armory. Tak pojď do mě. Já jsem tady sniper. Ježiši. Ty vole. Dělej, ne. Je tam. Čus. Oni to však. Ježiši. Je tam furt. Tak čus, já jdu. Ty oni tady zabrali. Ježiši, já nemůžu ani utéct. Je tady někdo, aha. Ale já jsem jako fakt bojím, ty vole, bojím jako... Je, 4, 3, 2, 1. A je to...
Vyhrál jsem. Je třetí level. Třetí teprve. Jsem druhý. A nejži kapitán Amerika. Čus je příprava. Za chvilku. Vidíš, že se tady objevujou a teď se mi to hrozně laglo. Můžeme. Jo, ale zakempíme se tady. Jako kokoti. Takže... What? Tak já myslím, že tohle pro dnešek stačilo. Doufám, že se vám video líbilo. Zanechte dislike, odběr a čau.